Tak jak šel ten tvůj rozhovor? No, v jednu chvíli šel opravdu hodně dobře. Takže jsi jí řekl, že chceš zpomalit? Ne, tak docela. Nejprve jsem jí řekl, že mám taky pocity. Dobře, moc dobře. A co bylo pak? Pak se téma rozhovoru nějak změnilo. Vlítli jste na to. Tak trochu. Co je? Nic. Je možný, že vám to nakonec bude fungovat. Jo, to je možný. Bude to fungovat. Tak nebo tak. To přece ne, Leonarde. Máš stejný právo chtít, aby to mezi vámi fungovalo tak, jak chceš ty. Myslíš? Ano. Nemusíš se vždy podřídit tomu, co chce žena. Aha. Co je? Nic, jenom přehodnocuju svůj život.